Jasně. A ještě jako šima. Jste fakt hovado, pane. Nezapomeň, že to... vždycky chtěla plnovou úst, tak si ohlila koule a nalepila si to na obličej. To je to... To je... To je to, co chlapi většinou dělají, no? Já tady dělám chalupu, nech mě, já jsem hodnej člověk. Jáš, ale... Co ne? Proč ne v tí pokamínkách? Vidíš, jak všichni hypujou? Jsi ready? Jsi ready na vtip o kamínkách? Jsou dva kamínky a hrajou si na štěrk. Já tady přátelsky přesně. Ura! Jak to jde? Ahoj. Hola, hola. Hola, hola señoritas. Hola señoritas. Excuse me. Excuse me, is this the French class? Mexikáne spíš. Mohl si sundat toho kníra před tou fotkou? A jim píču, ale to patří k tomu. Jsem hně hrdej na svůj knír. Já jsem se dneska probudil na jedné straně slintající potvora, na druhé straně pes. Vem si na sebe, kámo, nejvíc věci a budeš dobrý v Izraeli, mají rádi basket. Kámo, neříkejte to kamče, ale já už jsem si vygooglil, kde v Tel Avivu jsou basketbalové hřiště a nenápadně jakoby budu směřovat, já jsem se naučil, jak to tak vypadá jakoby z ptačího pohledu a naučil jsem se, jakýma ulicama tak budeme směřovat k tomu, aby najednou je basketbalové hřiště, upsis, můžu si tady s klukama hodit? Co udělá panda, když je jí malý pelíšek? Ex panduje. Já si ho budu brát s přáteli. Šla po Jeruzalémě a dupnul jsem muslimovi na nohu. Hodně. Vyloženě jsem prostě šel a podíval jsem se blbě a šel jsem a udělal jsem puf. A dupnul jsem muslimovi na nohu. Viděl, co ten muslim udělal, podíval se na mě a řekl: OK. Já jsem řekl, sorry, OK. A šel jsem dál. Čumíte, co? Taky jsem koukal. Média říkali, že jsou všichni zlí. Tak Jiří Kadlčík, tak je jeden z nejsilnějších mužů světa. Nejsilnější muž světa. A já bych vám jenom chtěl říct tady, že v momentě, kdy se setkáme na společném natáčení s Jirkou Kadlčíkem, co je nejsilnější muž světa, tak už bude druhej. Já dostanu přes držku. Já jsem právě umdel. Jak se dělá takový ten zvuk murloku, vole? Ne, no. To si nedělá pusou, ne, tohle? To čo, dolů. Hej, viděl jsem. Já jenom začal tu díru. Hej, Dito. Ámo. On je prostě kraučnutej za barem, že nejde vidět a dá mi hlavu. Ticho. Já to tady vysudím. Na stranu vysudím. A poté. Letadla. Jo. Jo! Jo! Co tak se ustřelil? Hej, já radši si zmáčkám se Ctrl Q, jo? Hej, zmáčkám si, jo. Co to je Ctrl Q? Máči to. Proč? To nic nedělá. Má, když si klikneš na TeamSpeak a dáš se ten Q, tak ti to, vole, vyhodíš všechny emotikony a taky ty pičoviny. Disconnected. To je čurák, vole. Ne, já se to nevrátím na ten TeamSpeak. Já tam nejdu. Neudělám to.
Já to budu poslouchat do konce života. Já tam nejdu. Nejdu tam už nikdy na ten TeamSpeak. Od této chvíle je můj TeamSpeak prostě místem, kam nikdy už nejdu. Já tam nejdu, já jsem se nechal jibejtnout, tak největší idiot. Ježíši Kriste, co se mi to stalo? Chtěl jsem si aktualizovat minimalist Facebook, takový skin, co jsem používal. A potřeboval jsem to vyzkoušet na něčem jiném, jestli to je rozbitý. A najednou, vole, mám tohleto. Ne. Jajajaj. Shit. Ahoj Ray. Ahoj Ray. Star Ray. Jak je Ray? Ray, máš te? Pohodě Ray. Ray. Já to taky pozdravím. Ahoj. Pojďme pozdravit Raye. Ahoj Ray. Located a bomb. Be ready for assault. Co to kurva? Oh, Raon nestíhal tady mově. What? Easy, vole, no, takhle se to dělá, ty? Píčo. Si děláš kozí, ne, teďka jako jak se zabil. To ti je, takže CS-kař. Ale my v CS-ku nemáme pravý tlačítko, takže sorry, no. Ty debile, vole. Jak preč je takhle? Buď do, něco? Do voice chatu, jasně. Romane, to není orgán. Ty se nemáš udělat, vole. Běž. Ty tady kufr na zemi dávej pozor, jo? Já jsem ti do ní nehodil ani náhodou, ty jsi zakopla, co to je? Ty tady budeš obviňovat z domácího násilí a jenom neumíš chodit. Co je to? Jo, myslím, že ještě chvíli a budeme si honit do kříže. Dobře. Taková to takzvaná strategie autobus, víš jak. Posadíme se za sebe a... Každý útočník je vybaven dvěma drony. S jedním jede na začátku, druhého má pak v průběhu kola. Drony v rankedu slouží k několika věcem. Zjistit si, který site si obránci vybrali, nebo případně jaké operátory hrají. Buď za dronem můžeme klávesou X označovat pro celý tým, ale pokud hrajete s kamarády, anebo operátory znáte, do piče! Rok minus. Oh, jo, jsi lenkl, kurva. Nice. Můžeš sem, aha, musíš. Aha. Dobrý. Pohoda. Aha. Pohodě. No. Nice. Přepisy. Nice. Four remaining. Lead. Bude ti. Čas. Nice. Pěkně. Easy 1v5. Moje srdce, ty vole. To nebyl, neflashlo za toho blice, no, když byl... Nevím, já nechci žít už. Kamery, zprava to. Nice. Aaaa, ty vole!